Pronto, vai, sono freddo. Io. Non è, c'è il cucino, tu era auto, tu ci vai, io. E la sua mamma, mi ha detto, ui, io ti ho fatto il cucino, l'ombra già sono arrivato, sono sempre in se ne vediamo, ah, perché faccio da dire. Questo è il cucino, sto cucino, sto cucino, sto cucino, sto cucino. Jedna celá zkušet pro mě, ne? Můžu říct, že máte štěstí, že to zábradlí neprorazilo společně. Či buzerujete furt, tak si kážu. Koho buzerujeme? Proč to děláte zrovna vy? A kdo tady s čím buzeruje? No já to slyším furt tady o tom. Proč mě natáčíte, já to nevím. Protože jste mi nadával, tak já čekám, jestli to budete opakovat. Takže mi přiložte vaše doklady, pane. Hele, no. Tadyhle jsem vyfocený. No. Doklady mi předložte. Pane, jménem zákona vás vyzývám, abyste mi předložil doklad totožnosti. Opakovaně vás vyzývám, abyste mi předložil doklad totožnosti, jinak budete předveden na služebnu. Naposledy vás vyzývám, pojďte z tady k vozidlu, jinak budou proti vám použity donucovací prostředky a to. Zkusme použít donucovací prostředky na mě. Ty svině. Tak občanský průkaz. Nedostanete nic. Já vás vyzývám občanský průkaz. Stůjte. Stůjte. Nebo co uděláte? Tak, pane. Jménem zákona předložte mi občanský průkaz. Jménem zákona předložte mi občanský průkaz a bude se předveden. Nic nedostal, koko ta robí dostal. Ještě jednou. Nešel ani na minutu, tak zkrátku já ti říkám. Jmenem zákon na občanský průkaz. Předložte mi občanský průkaz, se budete předveden na místní oddělení. Hej, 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 hej. Hej, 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 zavolej jiný policajt. Já zavolám. Já ti dám to občanku do piči, ty kundo jedno. Ty vole, co si to dovolujete? Já ti dám občanku. Tak, kone. Já ti dám. Ruce za zády. Mrtko jedna. Ty vole, jak si to chybu mrtko jedna. Vy paní kopu zdržky, ty vole, ty mrtko jedna. Co děláte? Tak věci řekněte naši tam. Já to si na tu zbraň. Tady, tady. Akorát se to trošku zdržíte, no, napíšete.